Takže čau lidi, vítám vás u posledního videa z channelu Pavel Musil a zároveň takového trochu znepokojivého, ale i dobrýho konce. Že to znepokojivý je, že s tímto channelem končím a to dobrý je zase začínám nový channel Pavel Musil LP a na tom budou vlogy, prostě všechny videa a teda spíš budu se snažit tak vyvážit nějak, ale uvidíme, ještě spíš víc bych tam chtěl mít těch her a to uvidíte. Každopádně spojil jsem tento channel Pavel Musil, ještě můj hrací channel Pavel Musil a na tom svým channelu Pavel Musil, na který se hrál videa za měsíc nebo dva. Já se na tom dlouho nedělal. Za měsíc jsem tam dostal 4 odběratele a 45 shlédnutí. Když měl nejvíc shlédnutí Minecraft velikonoční speciál, za což vám ohromně děkuju a budu se na vás těšit teda u poslední, u nového videa z channelu Pavel Musil LP a dneska tam doufám vydám ještě nějaký video, abyste to prostě jako viděli ten channel a tak. Rozhodně jako první video bude intro a ještě uvidím prostě. Takže, a nebo že by to byl livestream. Jenom intro radši později to ještě nějak dořeším. Takže čau lidi! Uvidíme se na čemu Pavel Musil LP a pro vás ještě, co jedou na nějaký tábor, tak moment, no, to nemůžu udělat takhle, že prostě ukončím tuto první část, mrknu se, jak to tam vypadá, ne, já to spojím prostě, jedu na jeden paintball tábor a začát to nebo... Moment, já si zkusím rukou, stejně nemám ještě. Nemám. Počkej, že to byl ten moment. Každopádně, jedu na jeden paintball tábor a příští rok se můžete těšit na Four Camps, že tam budu nejspíš na Craftcampu nebo videokempu či playcampu, to teďka nevím, ale spíš budu teda na největší pravděpodobnost je, že budu na tom Craftcampu. Takže vy co jdete na Craftcamp tenhle rok, jeďte i příště a možná se tam potkáme, pokud nepojedu zase na ten paintball tábor, to bych vám oznámil zase. Takže další vlogy a jiný budou na channelu Pavel Musil LP a já se na vás budu těšit na tom novém channelu. Čau!